Vraždy, znásilnění, majetkové trestné činy, ublížení na zdraví, dluhy. To vše může být promlčeno. Díl 13. Já jsem znásilněná bývalým partnerem. Já chci vidět svýho syna, tady jsi to sám viděl. Máš nára? Přijdu si pro něj a ona řekne, tak si pro něj jdi, mě to nezajímá. Dluh na výživném je celkem 66 tisíc. Tady jde o to, že ten otec mě chtěl zabít, jo. Ohrožoval mě nožem, škrtil mě před nezletilý. Dobrý den, jmenuji se Lenka Novotná, bydlím ve svatém Mikuláši v okrese Vysoké Mýto, je mi 31 let, jsem matka 5letého syna Michala a jsem vdaná, mám manžela, se kterým jsem teda přes 3 roky. A byla jsem týraná bývalým přítelem a vlastně byl u toho všeho náš nezletilý syn. Bývalým přítelem mám syna. Začal to vlastně v době, kdy on zjistil ode mě, že jsem těhotná, že budeme mít spolu dítě. Byl jakoby skladník. Vlastně seznámil jsme se na lidé na seznamce a vlastně se mi vypadlo bydlení a on mi nabídlo bydlení, že bych mohla mě bydlet s tím, že jako budu přispívat půlku. On teda vlastní garzonku, z začátku byl milej, snažil se, pomáhal mi s domácností, pak potom hodně jakoby hrál hry a vlastně jsem čekal spolu toho syna vlastně a my jsme se seznámili. Chodili jsme spolu v srpnu 2015, pak vlastně se další rok na to narodil malej v září 2016, takže a 8. ledna 2018 to definitivně jako skončil ten vztah náš, kdy jsme sem odešla, protože mě už podruhý jako vyhodil a zbyl mě a byl mi zlomen a naštípnutý pravý prst. Začalo to právě tím vyhrožováním, že prostě syn se bude jmenovat po něm. Když už ten syn trošku byl větší, tak mi začal jakoby nadávat za všechno. Začal mi, já nevím, vyčítat. Jsem třeba nechala slupku od banánu na stole, to po mně mrzne. Když se malinko plácal přes ruky, tak mi prostě flákl. Jsem tady měla prostě otisk. Pak mě začal hlídat, začal mě jakoby líst do mobilu, začal mě jako hlídat, začal mě jako omezovat i mých jakoby přáteli, který ho třeba nemuseli, neměli ho prostě rádi. Pak vlastně mi jakoby vyhrožoval, že se postará, že mě zničí, že mi vypne elektriku, vodu. Normálně tam byly jakoby dveře prosklený a on do nich dal pěstí a prosklel je a zatím byla postýlka. Takže tam i spadlo sklo a malej zrovna jako stál se mnou na chodbě ven, jak je chodba. Pak vlastně šla na tu policii, tam byla ještě jedna policistka, ta právě řešila to domácí násilí. Tak vlastně ona mi řekla, buďte ráda, že bouchnu do těch dveří, že nezbyl vás. On mi vypínal jako Wi-Fi, abych nebyla v kontaktu s přáteli. A teď to platí on, tak co by si to nemohl dovolit k vám. Pak mě vlastně škrtil, vyhazoval mě z bytu a vlastně mě bouchnul do ruky a zlomil mi prst a dostala jsem dlahu na 3 týdny. Dostal pokutu 9 tisíc a snížil mu ji na 6 tisíc. Jednou mě i škrtil, že držel v náruči syna a druhý mě držel pod krkem takhle jakoby přímo, že mě chytl vlastně a mě vlastně mi vlastně táta radil, že když mě někdo bude škrtit, že mám dávat bradu domů. A ona to řešila právě ta policistka a řekla mi, prostě se nebránila, když vás škrtil. Je to promlčený, už to nikdo neřeší. I sám soud dělal, že to jsou staré věci a že to řešit nebudou. A co se týče znásilnění, tak je nejhorší to, že vám policie sdělí, že pokud nemáte svědky, tak to řešit nebude, protože jsem se zapomněla zmínit o tom, že ten otec mě jakoby nutil k sexu, držil mě jakoby za ruce, sednul se jakoby na mě a ten sex si vzal a kde jsem třeba pak brečela, ať mě nechá bejt a on na mě řval, ty kurvo jedna, ty svině
A vlastně mě řekla ta policistka prostě tady v hostivaři na Praze 10, že prostě tohle řešit nebude, že to je slovo proti slovu, že nemám svědky. Nesu si sebou následky jakoby i zdravotní, jsem neustále nemocná, mám noční můry. Noční můry, jak mě prostě se mnou soudí, jak mě zničí, jak mě pronásleduje, jak mě chce zabít. Já si myslím, že promlčecí hluta by neměla být. Skákal na svině a chtěl svým děcko. Neotáčí to proti tobě. Ty se ptáš, když jsi udělal dítě. Nebo v tom případě řekni... Případy, kdy ženy veřejně promluví o znásilnění, jsou dnes čím dál častější. Odborníci tvrdí, že je to dáno tím, že se ženy přestávají obávat o těchto trýznivých a palčivých zážitcích hovořit. Na druhou stranu je dnes velmi jednoduché kohokoliv ze sexuálního obtěžování obvinit, protože ve veřejném prostoru nemusíte předložit de facto jediný důkaz. Je to i případ paní Lenky? Obrázek o pravdivosti jejich slov si musí každý udělat sám. Co si myslíte vy? Má zákon pachatelům dávat šanci na promlčení zločinu? Napište nám.